Prosil jsem Boha, aby mě a mé blízké ochránil před bolestí. A Bůh mi řekl, ne, my trpíme a zdoláváme utrpení společně. Vidím tedy, že Bůh nedává odpovědi na přímé otázky. Ve všech těchto citátech nedává odpovědi, tu máš, na, prosím. A on říká, ne, ty musíš sám, ne, to musíš sám. Je to taková práce? Ano, to je naše práce. Takže on nám pořád dává práci, nedává nám přímé dary. Speciálně pro nás vytvořil překážky. Vždyť sobectví je tou hlavní překážkou. Zde se říká, že prosí, aby byl zbaven bolesti. A Stvořitel odpovídá. Trpíme a zdoláváme utrpení společně, právě to musíš udělat. Ukazuje se tedy, že bolest je nezbytná. Ano? Ano, samozřejmě. Tohle vaše samozřejmě. A jak jinak? Kdyby nebylo bolesti, sám víš, co bychom mohli dělat. Ale když mě něco bolí, přirozeně prosím, osvoboď mě od bolesti. Právě to je třeba, abys cítil bolest a prosil. A tomu se říká pozvednout se nad bolestí? Je ano. Vůbec možné dospět do takového stavu, kdy bolest necítíš? Když budeš předem vidět a znát, jak jednat, pak nebudeš postupovat tak, abys cítil bolest. A pokud se objeví nějaká nemoc, nějaká bolest, mohu se s ní nějak vypořádat bez prášků? Myslím, že můžeš. Ano, takže je možné se nad bolest nějakým způsobem povznést? Myslím, že vnitřním úsilím se člověk může povznést nad všechny nemoci.